investor z pořadu Dende, který vybudoval biznis za desítky milionů dolarů. Musím vám říct, že to, co vy děláte, to je krok zpět možná 20 let. V tvém skladu byla vymyšlená Tesla. My tě koupíme, Elon to chce, já bych o tom ani vlastně neměl mluvit. V Americe zažil nemovitostní horečku i dotcom bubble. Ty nemovitosti začaly růst jak blázen. Moje asistentka, která vydělávala 10 dolarů na hodinu, o víkendu šla a koupila si třeba 5 domů. My jsme vstoupili do té dotcom bubble. Oni úplně zkrachovali. Na tom brokerském účtu to šlo na nulu. Rozhovor s Johnem Van Harou najdete už teď na mém YouTube Vojta Žižka.